Jiří, kolik jste toho v posledních dnech nebo možná hodinách naspal, protože vám se v rodině přihodila opravdu velice radostná událost. Dovolte mi, abych vám poblahopřál k tomu, že jste se stal otcem prvorozeného syna Jakuba, celkově dvojnásobným tátou. Děkuji za gratulace. Naspal jsem toho relativně dost, protože včera vlastně malý se narodil odpoledne, takže nějak večer jsem přes z porodnice. Obstaral jsem malou a byl jsem rád, že jsem si v deset sní jako lehl, takže naspal jsem toho relativně dost, ale včerejšek byl náročný. Ráno jsme se mluvili s trenérama, říkal jsem, že bych chtěl hrát, takže nějak tak jsem se snažil připravit, co mi to došlo. No. Předpokládám, že právě příchod prvorozeného syna byl důvodem, proč jste nezasáhl do pondělního utkání proti rezervě pardubického Dynama. Vzhledem k tomu, jak to utkání bylo dramatické a že Přerov rozhodl až těsně před koncem, tak co jste prožíval víc? Očekávání příchodu potomka a nebo ten zápas? Tak ono se to nedá srovnávat, samozřejmě klukům jsem přál, domluvili jsme se s trenérama, za to jim moc děkuju, že mě nechali doma, aby manželka byla v klidu, protože už jsme měli po termínu, takže už to mohlo přijít každý den, nakonec to přišlo až na druhý den ráno, takže děkuju moc trenérům, že mi dali volno, klukům jsem samozřejmě fanil na dálku, byl jsem rád, že se vyhrálo, jo. Ale řešil jsem prostě jiné věci, no, doma. Proti Šumperku, když tedy přejdu k tomu dnešnímu středečnímu utkání, tak se zdálo, že z vaší strany to dvě třetiny nebylo ono. Čím to bylo? Nevím, Šumperk výborně bruslil. My jsme si to ráno říkali, že výborně budou bruslit, budou napadat, budou hrát breaky, fakt hráli jako dobře. My jsme prostě nějak hlavama nebyli v tom zápase, nedokázali jsme se jim vyrovnat tady v té bojovnosti, v tom bruslení. Naštěstí, nebo máme to tak prostě poslední zápasy nebo tuhle sezonu, že se dokážeme prostě pak nějak zmobilizovat a otáčet ty zápasy, takže naštěstí se to povedlo. Jo. První dvě třetiny fakt byly jako hrozné, to musím říct, že se musím lidem omluvit, jak jako ze strany jako nás všech, asi z mojí strany, takže naštěstí ta třetí třetina pak snesla nějaké parametry a povedlo se nám to otočit. No. Ideální vstup do té třetí třetiny, vzhledem k tomu, že jste se hned po 14 sekundách od toho úvodního buly třetí části dokázali prosadit. To vás muselo hodně nakopnout. Jo, jasně, my jsme si říkali, že budeme hodně střílet a vždycky, když dáte góla, tak naše hra se změní o 300%, takže prostě jak jsme dali góla, tak to z nás jako spadlo, začali jsme prostě jezdit, střílet a pak si myslím, že bylo otázkou času, než nám tam jako napadá. No. Jako mohlo se stát, že by jim to golman zavřel, ale naštěstí nám tam spadlo. No. Zdá se, že vy k vítězství prostě potřebujete průběh zápasu takový, abyste to skóre museli otáčet, protože rozhodně zatím v tom dosavadním průběhu sezóny bylo asi víc duelů, kdy jste výsledek otáčeli, než těch, kdy jste vedli a nějakým způsobem si hlídali náskok. Jo, asi to hrajeme povolit, přitáhnout, nebo já nevím, no, vždycky musíme dostat asi facku, aby jsme se nějak zvedli, ale jako neděláme to schválně, nevím, proč to tak je, prostě nějak vždycky vypadneme, nebo nejsme úplně ve hře, když dáme prostě pak góla, tak se zvedneme, jako ten obraz se vždycky změní, no, takže naštěstí tohle nám jde a ukazuje to nějakou sílu toho mančaftu.